Na začátek roku 8. ledna 2013 jsme připravili zde v Chrudimské hale přátelské utkání mezi Českou republikou a Itálií. Jedná se o bronzového medailistu z posledního mistrovství světa v Thajsku a myslím si, že to je velké lákadlo pro naše fanoušky. Úžasný, že můžeme hned takhle z čerstva přivítat bronzového medailistu z mistrovství světa. Bude to pro nás čest vůbec zahrát proti takovému mužstvu, které Itálie dneska má. Určitě bych chtěl poslat diváky hlavně do haly, protože vidět bronzový mužstvo z mistrovství světa proti našim, to je velká příležitost a my samozřejmě uděláme všechno pro to, aby jsme odehráli ten zápas hezký a třeba jsme malinko soupeře překvapili. Už máte sestavu v kuku? Tak zatím to ladíme, myslím si, že během příštího týdne bude k dispozici nominace a doufám, že postavíme do co možná nejsilnější, aby jsme Itálii mohli konkurovat. Uvidíme tam někoho z Erapaku nebo Erapak v hojném počtu? Nechce se překvapit, ale myslím, že ano. Nominace hotová a v nominaci se zpětně objevují znova bratři Marešové. S nimi bude hrát samozřejmě Lukáš Rešetár, Matěj Slováček, Petr Oliva a Jakub Žánský.